Výhoda designéra je, že vlastně inspiraci může hledat kdykoliv, kdekoliv. Vítám vás, přátelé, u další epizody Explore Škoda podcastu. Já se právě nacházím v Dolních Břežanech nedaleko Prahy na světové premiéře nejnovější Škody Superb. Dneska budu mít k ruce Petra Matušince, což je designér exteriéru. Tak jdem na to. Petře, vítej. Zdravím tě, Václave. Děkuju, že jsi tam mě udělal čas. Petře, začnu možná rovnou otázkou na tělo. Je na novém Superbu něco, co nese vyloženě tvůj rukopis? Něco, co jsi namaloval zkrátka ty? A takhle bych to neřekl, Václave. A v prvé řadě vždycky je to týmová práce. Mm-hmm. Určitým způsobem jsem měl vliv na to, ale co jsem celou dobu chtěl a co bylo mým cílem, aby Superb měl výraz, který jsme docílili. A to, aby byl sebevědomý, pyšný. Je to přece naše vlajková loď. A aby se to i v tom odráželo. Jasně. Mně přijde ta maska moc příjemně agresivní, jako já tohle mám přesně rád. A řekni mi, je nějaký detail, na který jsi obzvlášť ty pyšnej jako designér? Já jsem pyšný na postavení toho grilu, jak je víc na kolmu, všechny ty linie, jak k němu směřují, jak tím dáváme najevo, jak jsme hrdí na ten gril. A vlastně, že to jako celek funguje velice harmonicky, elegantně a zároveň sportovně. A když já se k tomu autu, když se k tomu autu postavím já jako laik, tak určitě je spousta věcí, které neuvidím. Ty jako designér, co bys tady teďko vypích, co je věc, kterou možná já nevidím, ale je tam a jsi na ní taky pyšnej? Jsou to dvě, možná tři věci, které bych vypíchl. A to je detail ve světlometech. Tady musím zmínit skvělou práci našich kolegů, kteří jsou zapojení za světla. Ty vytvořili moduly a okořenili je novým elementem po stranách, říkáme tomu krystalinium, a posunuli celý výraz těch světel na další level. Dalším elementem, který je nepostřehnutelný, ale důležitý, a to je vstup vzduchu, který je nádherně zakomponován tady tohle lištou, která podpořuje šíři vozu. A možná ještě další detail, který bych vypíchl, je, nazýváme to intersektovaný grill, to znamená, jsou tu hlavní žebra a k tomu jsou přídavná žebra. Aha. To napomáhá 3D efektu. No a řekni mi, kde ty jako designér nejvíc čerpáš inspirace? Jako je to v přírodě nebo když jdeš na ryby? Výhoda designéra je, že vlastně inspiraci může hledat kdykoliv, kdekoliv. Mm-hmm. Samozřejmě i v práci. Mm-hmm. A co se týče mě, různě. Když jedu na kole, když jdu se psem na procházku, někdy i když jsem s dětma na hřišti. To je vlastně pořád v práci. No, ale co musím vidět, jednou se mi stalo dokonce, že jsem měl nápad, když jsem ležel v nemocnici, nebyl to žádný náročný zákrok, nicméně tam přišel nápad a tu skicu jsem potom rozpracoval v práci a vznikl z toho šouka. Petře, ty jako designer seš fanda spíš jako střídmějších věcí anebo naopak radikální? Záleží na zadání. Když máš, Václave, zadání udělat facelift, tak samozřejmě ta změna může být radikální, ale furt musíš mít na mysli, že musíš respektovat zbytek auta. Ale když přijde zadání, nový směr, jako my například teď prezentujeme Modern Solid, tak to je výzva, protože tam jsou ty dveře otevřené a tam je potřeba experimentovat, co jde. Protože nejhorší je, když nemáš čeho vybírat. To znamená, čím víc expresivnější design uděláš, tím jednoduššíjší a potom zjednodušit, případně ořezat. Řekni mi, to by mě zajímalo hodně, u čeho tak jako panovali při designování Superba možná ty nejvážnější diskuze, u čeho jste se možná nejvíc hádali, nebo kde je možné implementovat nejvíc změn? Já bych neřekl hádali, ale vždycky jsou to takové barvité diskuze, hodněkrát s inženýrama. Samozřejmě jejich požadavky jsou nějaké, naše vize je nějaká a samozřejmě se to v určitý moment musí protnout. V momentě, kdy vzniká nějaký kompromis, tak vždycky se snažíme tak, aby ten kompromis nebyl vidět, anebo aby vůbec nebyl znatelný. Jasně. A byla nějaká část, která byla jako pro tebe a tvůj tým obzvlášť náročná na novém Superbu? Já si vybavuju komplet ten proces a musím říct, že každá část byla určitým způsobem náročná. Ale víš, jak to je,
nakonec zapomeneš špatné věci a vzpomínáš jenom na to dobré. Jasně, tak to je hezký, že to vidíš takhle. A Petře, bylo něco na novém Superbu, co bylo rozdíl oproti jiným modelům při designování? Tento model v podstatě vznikal jako každý projekt, ale byl ovlivněn částečně doba, kdy prostě přišla pandemie. Takže spousta práce se přesunula do online světa. Spousta meetingů probíhala online. A to bylo mnohem, mnohem náročnější, nebo ani neřekl bych náročnější, ale byl to jinačí způsob práce. Hmm. To mě vlastně ani nenapadlo, že když ho tady máme teďka, že to mohla ovlivnit pandemie. A řekni mi, já se zeptám, jsem laik, ale používáte vůbec ještě tušku a papír, nebo už jede všechno na tabletech? Já osobně jsem furt zastánce tušky a papíru, ale samozřejmě těch nástrojů je teď mnohem víc. 2D, 3D, 3D skicování a 3D modelování. A musím říct, že v současné době už je to taková určitá nutnost, kdy i designer ovládá všechny tady tyhle nástroje. Petře, pověs mi, čeho ty si všimneš jako úplně prvního na autě, když na ní koukáš? Pro mě jako designéra je důležitý postoj. To, jak auto stojí na kole, to je pro mě nejdůležitější. Potom samozřejmě proporce, jak je auto vyvážené v proporcích. A pokud tohle všechno funguje, tak se zaměřím na detail a na různé detaily, na různé řešení na autě. A řekni mi ještě, ty jsi mluvil o těch kolech, to by mě zajímalo, možná hloupá otázka, ale kola designujete taky vy? A nebo to je samostatné oddělení? Ne, kola taky spadají pod nás. Máme tým kluků, kteří vytvářejí design kol, společně samozřejmě s dalšíma odděleníma, protože to kolo taky podléhá různým výpočtům. A samozřejmě to kolo se designuje v kontextu celého auta. Ty jsi mi přesně říkal, že auto ovlivňuje víc věcí, designéři, inženýři. Zajímalo by mě, je něco na nejnovějším Superbu, co by si možná změnil? Teď, v současné chvíli, tak jak vidím Superb, jsem nadšený a těším se na to, až ho vidím na cestě. Dobrá práce. A řekni mi, my jsme se taky bavili o aerodynamice. Já vím, že tenhle model má lepší aerodynamické hodnoty než ten předchozí. Ano. Co všechno to ovlivňuje, čím to je? Vlastně ten výpočet aerodynamiky se bere jako celek. To znamená, že ve výsledku jsou oblasti, které jsou náročnější na aerodynamiku. A jak už jsem zmiňoval, jeden úzel, který ovlivňuje velice, je tenhle, takzvaný air curtain. Ten napomáhá snížit koeficient. Zároveň je důležité zmínit, kola mají velký vliv, proto zároveň designujeme kryty kol, které zase vylupší tenhle koeficient. V podstatě i silueta auta ovlivňuje aerodynamiku. Proto i Superb jako takový má nádhernou linii střechy, která je plynulá, padající dozadu. Já musím říct, že mně se i moc líbí bok toho auta, protože působí jako hrozně čistě, ale zároveň tam je něco takového, co nedokážu pojmenovat, něco navíc. To je dobrý postřeh, to se mi líbí. Je to v podstatě určitým odkazem na nový směr, Modern Solid, kde hlavně jde o tu čistotu a hra světla stínu. A bok vlastně je ještě podtržen diagonální linii, která umocňuje určitý pocit dynamiky a zároveň s tím přitlačuje i ten přední část vozu a vytváří pocit i sportovního. V podstatě to, co jsem říkal na začátku, že se mi líbí ten agresivnější předek, je to ovlivněn i tím bokem. I tím bokem, ano. Auto se musí dívat jako na celek. Vždycky musíš mít pocit, že to je jeden kus. No takže teď, když jsme v podstatě probrali předek a bok, pojďme to ukázat dozadu. Pojďme dozadu. Petře, takže stojíme u zadní části nejnovějšího Superbu IV. Řekni mi, co bys vypíchnul tady. Na zadní části Superba bych vypíchl skvělou práci našich light designérů, kteří nádherně zakomponovali krystalické elementy, komplet svítilné štíhla a společně se Škoda nápisem pomáhají auto opticky rozšířit. Auto působí opravdu širokým dojmem a společně
s krystalickým detailem, který máme po stranách, který zároveň napomáhá aerodynamice, vytváří opravdu solidní, solidní kus auta. Vypadá velmi solidně. A to by mě schválně zajímalo, jaký jsou rozdíly, když designujete sedan nebo limuzínu a kombíka? Je to prostě jenom uříznu zadní část a je z toho sedan, nebo jak to tak chodí? Tak jednoduché to není. Nicméně u limuzíny je větší prostor na to si hrát s tou linií. Hmm. U kombíka je potřeba brát zřetel na, na prostor, kterým prostě chceme nabídnout zákazníkům. Hmm. Ale přesto troufám si říct, že Škodovka jako taková dělá jedny z nejkrásnějších kombíků. A u Superba rozhodně i největší, protože tam je prostoru. Ano, ano. Řekni mi, Petře, poslední otázku, už ti nebudu dál trápit. Co je pro tebe jako největší satisfakce jako pro designéra? Pro designéra největší satisfakce je, když daný projekt dokončíš a výsledný vůz potkáváš na cestě. Hmm. To je ta největší, největší radost, co, co může designéra potkat. Dobře, tak to i já se budu těšit, až ho budeme konečně potkávat na cestě. Petře, díky moc, měj se. Václave, díky moc. Čau. A to bylo ze světové premiéry nejnovější Škody Superb úplně vše. Já vám děkuju za pozornost, vy už víte, jak to chodí, můžete se nás na cokoliv zeptat. Já budu moc rád, když dáte odběr našemu pořadu a budu se na vás těšit zase příště. Mějte se hezky.